Víte, ty pohlídky vedly k tomu i mne. Ale neříkala. Poznáváte, o koho se jedná? Přitisknu se na její líce, zvědav jsem, co odpoví. Ani teď ne? Nepoznali jste tedy známého svůdce a milovníka Jacoba Casanovu? Ony ženy jsou pořád stejné. Buď jsou hubené, nebo jsou kypřejší, ale když si ho vezmeme golem a golem, jak se říkalo, tak jsou stále stejně krásné a stále stejně svůdné. Ten na sklonku života pobýval a umřel na zámku v Duchcově. Podle této skutečnosti si jeho působení připomínají řadu let pořádáním kasanovských slavností. Máme teď v těchto dnech již 18. kasanovské slavnosti, což jsou v podstatě dvoudenní slavnosti na připomenutí přítomnosti pana Casanovy na Duchcovském zámku. Vše začalo v pátek v podvečer, a to příjezdem kočáru s koňským spřežením. Ten dovezl pana Casanovu až před samotný zámek, kde byl již netrpělivě očekáván. A raběnka mě vítá, Karel Josef Emanuel z Valdštejna a nejvrší. Po krátkém uvítání došlo i na tradiční divadelní představení s názvem Casanova a spodní prádlo. Zde své herecké umění po boku Casanovy ukázal i čestný host v podobě herečky Valérie Zavadské. Já vám chci udělat to dítě, ale to už snad ne, ale To by bylo udělat takový návrh, víte? Určité pasáže byly s panem Casanovou v zákulisí. Jak to probíhalo? Nebyl takový trošku známého? Jako jestli mě obtěžoval, málo. Byl by to váš nějaký vzor, nebo jak se díváte na jeho osobu jako takovou? Každopádně jeho pověst je daleko větší než jeho skutky. Nicméně víme, že to byl člověk nesmírně vzdělaný, sečtělý. V jeho přítomnosti se dámy pravděpodobně museli cítit velice dobře. Asi bych ho chtěla poznat. Zámecká zahrada byla poté svědkem dalšího a neméně zajímavého programu. Ten repertoár je teď poměrně široký a že by si každý mohl vybrat to svoje. Já myslím, že spousta lidí se těší dnes na Děti ráje. Už nemám s kým se toulat v ulicích. Milovník, co tedy si řekne milovník? Milovník, no, to je takový můj vzor. Já se toho taky budu držet. Na co se můžou těšit v Duchcově? No tak určitě na nás, že jo, samozřejmě, na dva velký milovníky. No a myslíte si, že v Duchcově ví, kdo to byl vlastně Casanova? To se pojďte podívat s námi. Člověk znalý kultury a hezkých žen. No. To byl pěkný proutník. To byl hrabě nějaký, ne? A že zemřel, tady nezemřel? Sobota byla druhým a také programově pestrým dnem, kdy se na několika pódiích střídala řada různých hudebních žánrů a vybral se zde opět snad každý. Svůj prostor dostal i místní pěvecký sbor, který se veřejnosti představil v atriu Duchcovského muzea. Roková scéna a pořádný nářez, tak to na vás čekalo na dalším spodí, kde milovníkům tvrdé muziky zahrály kapely Unifiction nebo i Dimitri. Ale také Kamil Střihavka. Samotný závěr byl ale ve znamení hlavního pódia, kde vystoupil Jojo Band. Mám pěknou ženu, silnou jako chlap, klidně zvedne metra, co pak já jsem náslopapem.
Poté si všichni zaspívali písně Petra Koláře. Ještě spí a spí a spí zámek šípkový, žádný princ tam v lesích. Hlavní tečkou za celými slavnostmi bylo ale vystoupení Jacoba Casanovy, který z hradeb opět pozdravil hosty slavností a ty také slavnostně ukončil. A jsem šťasten, že mohu oznámit, že 18. kasanovské slavnosti ve městě Duchcově jsou u konce. Duchcově vzkázat ženám, no aby dále rostly a kvetly do krásy a do lásky, abychom my muži měli co obdivovat.